Opět tu máme tabulku, ve které vidíte všechno, co jsme prošli v této základní části, nebo řekněme doteď. Doporučuji opět si to projet, zopáknout, co všechno znamená. Věřím, že je to snad všechno jasné, jakým způsobem se to používá, protože tohle, to, co vlastně teď tady vidíte před sebou, tak to je, řekněme, takový ten denní chleba, který budete neustále používat dokola, pokud budete pracovat s SQL. Zároveň. To pochopitelně není všechno, a my vlastně tímhle tím videem ukončujeme, řekněme, základy SQL. Ty základy berte s rezervou to slovo, protože každý vidí v základech pochopitelně něco jiného, ale myslím si, že tohle to krásně vystihuje to, co opravdu budete používat dnes a denně. Pochopitelně SQL je daleko bohatší, je tam toho více a více a více, k čemu se postupně také dostaneme. Ale toto bych bral prostě jako ten největší základ, který prostě musíte umět, na kterém se potom dál bude stavět. Takže určitě projděte, zopak jestli je všechno jasný. Asi nejtěžší věcí jsou tady joiny, pochopitelně, takže spojování tabulek. Jakmile budete mít, se můžeme se pustit do další části a objevovat další taje SQL.